Ahoj, já vás všichni moc zdravím. Dneska je čtvrtek, vylejzá sluníčko a bude zase nádherný den, to mám ráda. Já bych se chtěla teďka vyjádřit, to je blbý slovo, protože každý se fuk něčemu vyjadřuje. Takže já bych prostě teďka chtěla mluvit o šikaně na sociálních sítích. Takže koho to nezajímá, jeďte dolů, koho to zajímá, dokoukejte video, protože já se vás potom chci na něco zeptat, chci se vás zeptat, jaký vy na to máte názor. Mně spousta lidí píše, ať si nevšímám těch komentářů, že to píšou děti a tak dále a tak dále. Já bych řekla, že na mém profilu, tady na TikToku, ono je to jako různý, jo. Někdo jiný hejtuje na TikToku, někdo jiný na Instagramu, i když musím říct, že Instagram tam, ten je v pohodě. A někdo jiný hejtuje na Facebooku. Mě třeba na Facebooku hejtujou hodně moc slovenský ženský. Nevím proč, ale prostě, když je ten hejt, tak je ve slovenštině. A když se podívám na jejich profil, tak to jsou normálně mámy od rodin. Takže tam mě hejtujou slovenský starší ženský v mém věku. Instagram, jak jsem říkala, ten je čistý, ten je úplně v pohodě. A TikTok, to je kapitola sama pro sebe. Tady mě 50% hejtujou děti a 50% mě hejtujou český bio trapky matky, kterým vadí, že děti chodí do školy a nemají tašky s pevnýma zádama a vadí jim, že děti chodí v žabkách a nemají prostě boty nějaký pevný s těma ortopedickýma vložkama. Takže takovýhle dvě skupiny mě tady hejtujou na TikToku. No a já bych chtěla říct něco k těm dětem. Samozřejmě, že já si rozkliknu ten účet a vidím, že to je dítě. Ale teď je otázka, a na to bych se vás pak chtěla zeptat, co ty děti opravňuje k tomu, aby nás tady takhle šikanovali, nejenom mě, ale prostě všechny ostatní lidi na sociálních sítích, aby to jako prošlo jenom z toho důvodu, že to jsou děti. To je přece úplná hovadina, ne? Já nevím, mně to prostě tak přijde. A mě, když někdo něco takového napíše, tak já jsem dřív prostě ty lidi nahlašovala, že jo? Nahlaše, ok? Jenže TikTok tam má nějakýho robota a ten to vyhodnotí tak, jakože Pepíček nic nepochybil, i když vám tam napsal prostě kupu z prostýho, strašně z prostýho hnoje, tak nic nepochybil. Dobrý, tak tudy cesta nevede. Takže jsem to vždycky jako zabanovala a teďka mi to přišlo jako, že vlastně já to zabanuju, což vlastně já předtím zavírám oči a Pepíček může psát na všechny sociální sítě nebo na TikTok zase někomu jinému tuhle špínu a zase ublíží někomu jinému a bude to jako perpetuum mobile. Já samozřejmě vím, že hejtři tady budou, prostě byli tady, jsou a budou tady vždycky, ale myslím si, že by se to mělo nějak eliminovat a tím, že mám hodně lidí na TikToku, tak už si myslím, že mám nějakou sílu a ta moje zpráva se může někam dostat. Takže budeme jim to tolerovat anebo uděláme video na ně s jejich hejtem a napíšem tam stop šikaně. Co si o tom myslíte vy?